Představte si místo, kde se zastaví čas. Místo, kde je klid, příroda na dosah ruky a přitom jste jen kousek od Prahy. Vítejte v Soběšovicích, kde na vás čeká jedinečný stavební pozemek, který nabízí to nejlepší z obou světů. Díky rozloze 1599 metrů čtverečních a vzdálenosti jen 10 kilometrů od Benešova a pouhých 35 kilometrů od Prahy poskytuje dokonalou kombinaci soukromí a snadné dostupnosti. Jihovýchodně orientovaný pozemek s připravenou elektrickou přípojkou a vlastní studnou čeká, až na něm vyroste možná právě váš vysněný dům. V okolí najdete překrásné lesy a kopce, ideální pro turistiku a cyklistické výlety. Představte si rána, kdy vás probouzí zpěv ptáků a večery, kdy si užíváte západ slunce bez toho, aby vás cokoliv rušilo. Přístup k pozemku je zajištěn pohodlným vjezdem z obecní komunikace, takže je vše připraveno k tomu, aby se váš sen stal skutečností. Je to místo, kde můžete zapustit kořeny, vybudovat domov pro vaši rodinu a vytvořit vzpomínky na celý život. Nechte se unést krásou tohoto místa. Zavolejte nám a přijďte se přesvědčit na vlastní oči.